Ale tady dneska si zahrajeme hru. Minecraft, víte, když se dá tak toto. Ale mod, stáhneme si tady takový mod, jo? Mod Siren Head. Dáme si tady Siren tak Siren Head a tohoto Siren Heada. Tak, dáme nainstalovat. Říkáme vstoupit do hry a teď... Teď musíme jenom čekat. A to by vůbec na to rychle. Jo, že tam půlka dokonce, vidíte lidi? U nás to bude epí, co bude? Jo, máme to. Teďka až to dá do hry. Teďka to máme stáhli, tak si jdeme to zahrát. Já už jsem tady udělal takovou složku, když jsem natáčel a dáme Siren Head! Siren Head, ano. Siren tak je vždycky dobrý. No nic, máme tady už ten příkaz, jo. Teďka si tady najdeme Sirenheada. To je baťoch. Je to baťoch. Tady jsou nějaké, to jsou za postele, podívejte se na to, ukázala. Co to je? Co to je za postel? No a máme tady teďka, se mě slyšíte, budu doufat, aby to video zkazené, rádio, internet, ale já tady chci šír. Máme to tady, jdeme se podívat na hlavního tohoto modu, Siren Heada. Podívejte, Siren Head. Normálně, on tady jde. Podívejte se na něho, na jeho zuby. Normálně. Kuze zabít, počkat na něho. Zkusím tady dát toho. Počkej, podívejte se. No tady mám to jeho vajíčko. Dáme vesničana. A pak dáme ještě golema. Jestli na něho půjde ne, až jich ignoruje. To nevadí. Golem. Já nevím, jak se tomu spíš go. Jo, golem. Tady máme golema. Podívejte se, goleme. Jo! Ty logo! Vidíte to, lidi? Kdo vyhraje? Kdo si myslíte, abyste do komentářů? Teď! No tak, ty logo! Siren Head! Jo, zabilo! A teďka dáme 3 golemy. 1, 2, 3. A ještě 2 Siren Heady, podívejte. Op. Co dělajou? Ty golemy, oni si bláznili. Hej, Siren Head! Na koho tady asi útočíte, už to tak divný. Ten máš nos, vždycky jak má vesničaně golemy. Alo, Siren Head. Na ně. Ne, oni útočí proti tomuto. Co to bylo? Tak já tady nějaký daný mod o vlkovi nemám. A nikdy jsem neviděl v Minecraftu vlka houkat. Oh! Siren Head už bojují, jednoho golema už zabili. Pojďte, to tady všechno propadá, to se nesrovná. Ty už je zabila, co z nich vypadlo. Dobrý. Já tady dám vlčí mák. Druhý, ale mám nekonečno. Siren Headové jsou nějak dobrý. Dobří. Dáme ještě jednoho golema. Ne, to už nebudeme dát. Počkej, já se tady musím... Dáme si... To tady holka v uchu. Počkáte, jak jsou... Díve. Tak. Máme loďku, teďka máme loďku. Já dám hru o přežití. Skladně, jestli mě ty Siren Heady budou honit. Teda jestli tady dám za tu loďku. Jestli jsem kde si napíš do komentářů, kde je rychlejší já nebo Siren Head. Ale jestli, takže... Pojď, loďko. Loďko, pojď. No, a asi na to půjde. Tak ale půjdu, zkusím ještě jednu věc. Dám si survival. Slatostinu, on se po mně rozběhne bez tak. Počkat, tak já se bojím, já musím s tím Minecraft pečlivě hrát, jako neumím.
Sugar. Tam. Jdi tam. Jdi. Ne, to nefunguje. Nefunguje loď, jak se funguje. Divný. Sirenere. Matka, tak já jdu na Sirenera, to je zajímavé, co mi udělá. Sami, podívejte. Teď nám nějakého kamaráda, golema. A vy si... musíš všimli! Všimli na mě. Dobrý, bojujou! Bojujou! Bojujou proti golemové! Fakt? Ne, už se po mě rozběhá! Asi dobrý, divné. A. Apple Gold. Tak. Za to je jabko. Tak. Sněl jsem, že za to je jabko. Ale. Já jsem chtěl víc těch želazných jabk. A p. Máme 4. Máme 4. Pojď si, Sirenere! Pojď si, Sirenere! Pojď si, Sirenere! Co dělá? Viděli jste to? Co to tam dělá? Máme třeba toto. Tak. 2 proty máme. Já už tomu ještě nerozumím. Tak udělám takovou barikádu. Či Sirenere, co to udělá. Či Sirenere. To neopotřebuje, ale nezám. Zruším všechny jabka. Okay. Dívej. Dáme si to sync 700. Dáme 7. A tady jsem nějaký počet. 7. No to je chrochta prača, to umím taky. Pardon, diváci. Tak, máme to. Teďka toto máme, ale já si teďka dám...
Já teďka dám kreativ, jo? Tak teďka mám kreativ a nám tady potřebuji Sirenera. Sirenet! Si dám až tak. Teďka si zase dám kreativ. Ne, já tam... Ne, ten... Ne, teďka budeme se toto... Game Server... Pardon za to, ale... Takže si dám ještě Apple. Recording. Tak podívejte, kolik toho máme. To dám dopryč. No k tomuto. Máme být max. Tak jsme připraveni. Jdeme na ní. Ona mě nezabila, cože? Sirenere, ty malej mucho. Ale nelíbíš mi. Den. Tak máme den. Máme den. Sirenere. Já ještě dám v fajtě, já se tady podívám na tyto věci. Jak tady byla ta post. Jo, a co je toto? Toto je. Počkej, na to by na zdi. Není to na zdi. Jdu by se proti golemům fajtí. Fanděl fajtí. No. Teďka si tady dáme si to Sirenheada. Teďka si tady dáme Sirenheada, aby zabil toho posledního golema, stejně křuleného golema. A teďka budeš mít poslední goleme. Už jde! Hej, Sirenere! Sirenere! No, teďka jsem pomůžu golemon, tak teďka jsem Siren. A kolik má Siren? Jako Sirenada? To normálně nic neobírá, jsem to dělá. To jsem ubral já se. To co podle mě ani nesmím. Tak rozběhni se, ne? Co je? Já se tam nějak bublé. Ty se po něm. Sirenere! Překnání, jestli tady budu já, taky se na mě budu jako útočit. Budu na vrchol. Tak. Siren. Počkej, já mám podat kreativ asi fakt. To je jedno, takže můžu někdy natočit s těma Sirenheadama to, co budu rád a tak ahoj lidi, ahoj.